tady. Já vidím furt čas. Ale u mě bylo výhoda, vždycky 5 let chodím do gaže. Teď jsem tam přišel jedna paní, jenom čekárně a jo, vyjavili pro takovýto panka, mají manýra a zaplat pánu, že až v prosinci za 4 měsíce. No ale tam musím jít na ty třeba u polikliniky, teda u mostu, jak je dětský, tam byla doktor Šuler a tam mě volala taky Ondráčková na krev. Jo, po přijde prohlídka, jo, ale až v září, že mají dovolenou od 5. Ne kapkem, my jsme měli jet o 12, ale to já si tu za pavičina, speciální jo, nebo sestra Bržovou, jo, jsem tady, no tak já jedu, tak to donesem mladý penal, ten neslyší, on to splete, tak přijete, no, tak teď je zpráva dobrý. Všechno v cajku, dneska mi to šlo po másle. Akurát když jsem volala obsazeno, že není dostupná taková z pešky, ulosíš mi na jednou telefon. To jsou pěšky. Jo, já to jdu do skladu a víte co, já chci tenhle světeliny, já to nemůžu sestavovat. Tomu rakru mají, já penu a máte jak to dá, pena vyho do auta, celou mangejda kautě, z výlohy a pena ne, já pošrobovat nebudu, pena nevidím. Patrovky, tohle robili džungale, tlače na to. Ale jo, no, ale na to. Měla zpravdu 690, pardal. Pardal ten. 690. Tady ten, jo, tady pramen. Jo, přišel jsem, viď, a já jsem byla tu sekanou. A já teda jsem Melinavat, Hemetke Penama, vyber si to, Mani Balita, Casotova vtela, pěkně to, on mi dal obráceně nožek, a to je chytrý. Na auto udělal a Minek neví nožek. Taká byla te půjčou, že ona měla ruční penal. Víš, jak to mají drahýkale, masomlinky, okáčku 2000, Javano Kaufland 1499 a záruka na Jomby, to jsme byli společně. Když budeš chtít namlít nebo něco, tak stačí říct a... Já nemám. Papejte.